Gustav Meyring, Proměna krve. Už po tisíciletí se úsilí lidstva zaměřuje na to, aby poznalo a prohlédlo přírodní zákony, podmanilo si je a uniklo tak pozemskému utrpení. Ve výjimečných případech mohou být objevy a vynálezy na tomto poli dokonce podivuhodnější, nežli to, co se nám naskýtá při ponoru do plnosti lidského instinktu. Obzvláště Němci se zřejmě chtěně vyvíjejí v národ zcela bez instinktů, jak se to ukázalo už před válkou, během války a také po válce. Škoda. Kdo by dnes naslouchal hlasu instinktu namísto pouze a výlučně hlasu rozumu a nejednal hned podle toho, jak mu předepisují předchozí zkušenosti, které už na mnoze ani neplatí, byl by pokládán za bezbraného fantastu, vydaného na pospas hříčkám náhody. Člověk se stále více spoléhá na své navyklé rozumové srostlice, a protože ty mu neprozradí nic z toho, co souvisí s magií a jinými skrytými duševními silami, míní, že něco takového vůbec neexistuje, anebo to za nic nestojí. Už dávno se vytvořil předsudek, že citově vroucí člověk je skoro totéž jako oduševnělý člověk. Dokazuje to jen, jak se rozmělnilo povědomí o duši. Odtud tedy také pochází onen neskrývaný despekt chladného, rozumového člověka, promluvíme-li před ním o duši. Říká si totiž, citový člověk nedorostl a nedozrál pro nároky, které před něj klade život, a proto nemá nárok existovat. Snad má takový kritik často pravdu. Mé království není z tohoto světa, mu odvětí ten druhý, ale pouze to říká, uvnitř by moc chtěl, aby se mu na tomto světě dařilo stejně dobře jako onomu člověku rozumovému. Ale to sám sebe obelhává a je to to nejhorší, co může udělat. Obě strany sporu se však mýlí v tom, že vnější působení může přinést spásu. Doufají marně jako blázen, jenž věří, že dokáže vymazat stín na zdi, přetřeli ho vápnem. Jen štěstí a přízeň osudu přinášejí úspěch. Ten povrchnější z obou, co nahlíží jen bezprostřední příčinu a nikoli zákony niterných hlubin, se mýlí, když věří, že jen píle je klíčem k úspěchu. Ten, kdo se naučil bystře pozorovat život a nedal se oslepit marností, ví, že píly si nemůžeme libovolně přivlastňovat jako předmět, pokud ji nemáme v krvi, ani se nedá vštípit výchovou, ale jež to je sama štěstím, jež přivolává další štěstí, snad v tom či v onom smyslu zděděným nebo zaslouženou odměnou za úsilí, které jsme vynaložili v dřívějším životě, to říkají přívrženci asijské nauky o převtělování. Ovšem, jaký ohromující nezájem projevuje naše, jinak velice zvídavé pokolení o otázku, jež před námi právě leží. Mohu se vědomně a cíleně stát pánem nad náhodou, štěstím a neštěstím? Odpověď z milionů úst burácí, to je přece nemožné. A pokoušeli jste se o to? Skutečně jste se pokoušeli tvrdošíně znovu a znovu zvítězit nad drobnými tělesnými bolestmi? Dělat něco jiného, než cpát se léky a řídit se radami lékařů, kterým jejich věda často selže? Rozpačité mlčení, potměšilý smích. A už se zase bílý stín na zdi vápnem. Pokusit se proměnit zcela v člověka, jenž volně vládne nad náhodou a neštěstím, nejen nad nemocemi a drobnými bolestmi, se považuje za bláznovství. A především ti, kdo pyšně prohlašují, že jsou pány vlastní vůle, ve skutečnosti nejubožejší otroci cizí vůle, jež je tajně
aniž by o tom měli sebe menší tušení, řídí, především ti se neodhodlají ani k jedinému pokusu. Jsou otroky demiurka, jehož mají za Boha a určovatele osudu. A pro ně je tomu v skutku tak. Osamělý je, kdo se spoléhá na jiné, byť by to byli i bohové. Ti nejpokročilejší naší rasy praví, že jen filozofické poznání může zachránit z jařma, v něž se proměnil lidský život, a bylo tomu tak pravděpodobně už od začátku. Unikli tedy naši filozofové jařmu? Byl Kant schopen zahnat od sebe třeba jen bolest zubů? Na to se opáčí, vždyť se o to nepokusil. Nevěřím tomu. Jistě ho aspoň jednou napadla myšlenka, jak je podivuhodné, že toho tolik vím, ale přesto nedokážu pokročit dále na cestě konání. A pokud to nenapadlo právě jeho, pak určitě to napadlo nějakého člověka se zdravým rozumem. Naši evropští filozofové vystavěli teorie o neuvěřitelné hloubce bytí, životě a vzniku viditelného světa a správnost toho, co nalezli, dokazovali logicky i matematicky. Avšak cestu, jak se člověk stane pánem osudu, neukázali. Jejich poznání je jako kivy, pták bez křídel. Teorie, které jsou oddělené od praxe propastí, podobají se neplodným ženám. Sama přestavba poznání nepomáhá změnit osud. Odmyslet si stín na zdi jistě nepomáhá. Abychom ho změnili, musí se jinak nastavit předmět, jenž stojí mezi ním a zdrojem světla. A kdo, obrazně řečeno, tohle dokáže, bude pánem nad osudem. Jistě, možná se stane, že bude stín poté ještě odpudivější nežli předtím, ale to už je pak na tom, kdo to tak zbabral. Poněvadž i zde musí činu předcházet poznání. A existuje vůbec takové vědění? Je jako zlato skryté pod rzí. Vyskytuje se ještě dnes, ale zřídka a zakryto prachem a bezcenným se jeví všem, kdo mají oči a přesto nevidí. Slídou je pro ty, kdo žijí, nevědouce proč, bláznovstvím nerozumnému lidskému stádu, jež je necitelno, lhostejno vůči všemu, co mu není vklučeno do hlavy anebo našeptáno potajmu do ucha, jako v ráji jed ďábelský. Lidé jsou vláčeni fádní cestou do říše smrti, nepřetržitě, jako se táhnou úhoři, vplývá proud mrtvých těl do rybářovy sítě. Nepochopitelný by byl tento lidský i úhoří mrav, pokud by v oné stoické vyrovnanosti nebylo pod prahem vědomí věčně doutnající jistoty, stejné u člověka i zvířete, vnitřní jistoty vítězství. Nezemřu, smrt je prázdným fantomem. Jen tak můžeme vysvětlit, že spadne-li člověk do vody, hned jich za ním skočí tucty, aby ho zachránili, nasazujíce vlastní život. Ale mohl by ho někdo zachránit tak, že mu poskytne peníze? To by nedokázal. Píseň o udatném reku nebyla nikdy pravdivá. Život člověka děsí, jen to neví. Mnoho urozených žilo v bludu, že jsou lidmi beze zbytku propadlými záhubě, takže nešli do sebe, nekáli se, neodvrátili se od světa nebo dělali něco, co je nabádali činit zbožní horlivci. Výsledek? Někteří otevřeli své uši, udeřili se v prsa, odešli a prolévali krev těch, kdo neuvěřili stejně jako oni. Později se mravy zjemnili, ale ne proto, že by se lidé stali lepšími, jen se otupili, stali se méně fanatickými. V neděli chodí do kostela,
Dělají, jako by si brali k srdci výtky, jež jim tam z dobré vůle od 11 do 12 předhazují, pak vyjdou zas ven, pověsí nedělní šaty do skříně a občanský zákoník opět vítězí nad knihou knih. Vždyť má podstatně ohebnější vazbu. A v dějinách se stále vrací týž obraz. Na konci každého dějství bolševismus, náboženství pochybnosti. Potom je pauza s přestavbou. Nový výstup, ale hra úplně táž, řekl by člověk, jen ti herci mají jiné kostýmy. A jak přesto poznání, na němž skutečně záleží, stojí nepoznáno v kulisách. Na jeviště poznání nesmí, komedianti ho na rampu nepustí, bojí se, že by je přivedlo k pádu. Už je tomu 36 let, co jsem za kulisami života rozpoznal tu tajemnou, zahalenou postavu. Dostalo se mi od ní určitých tichých náznaků, jimiž jsem dlouho, dlouho nerozuměl. Byl jsem ještě příliš mladý, abych pochopil, co mi ten zjev chtěl říci. Příliš mě také poutala hra komediantů na jevišti. Soudil jsem, že jejich hra je důležitá a má pro mne význam. Potom jsem se jí chtěl sám zúčastnit, ale role mi přidělená se mi nezamlouvala. A tehdy mě přepadla divoká, nespoutaná nenávist vůči našminkovaným maskám. Prohlédl jsem oduševnělé zraky, jež ve skutečnosti jen slídili, kde má jejich bližní měšec. Zjistil jsem, že ony překrásné kulisy nejsou žádný palác, ale jen pomalovaný papundekl, a svůj neuvěřitelný hněv vůči tomuto taškářství jsem si vyléval v satyrách, či jak se tomu říká. Ona zahalená postava se mi zjevovala jen v mžicích, ale vždy mi byla inspirací. Stačili na to, abych se z obchodníka stal spisovatelem. Ještě později vylíčím, jak k tomu vlastně došlo. Stalo se to proměnou krve. Do chodu ji uvedlo několik tichých znamení od zahalené postavy. Už dlouho jsem byl přesvědčen, že všechny ty larvy okolo mne jsou profesionální komedianti, až jsem postupně pochopil, že mnozí z nich tak pevně uvěřili v pravost svých stělesňovaných postav, že se sami stali maskou, aniž o tom vědí. Hrají svoji roli zapomněvše, že je kdosi proti jejich vůli postavil na jeviště jako herce, že je k divadlu už v útlém dětství naverbovala banda prolhaných režisérů. Můj hněv tehdy začal slábnout a navíc jsem viděl, že stěží zasáhne svůj cíl a často vůbec nezasáhne ty, na které mířím, ale jiné, na něž jsem nemířil. Tu jsem v románech a povídkách začal poukazovat na zahalenou postavu v zákulisí. Mnozí se zamysleli, jiní potřásli hlavou a bručeli, co to vlastně chce. Za kulisy se nikdo nedostane. Hleděli ti, kdo uposlechli dostatečně dlouho do temnoty, v níž jsem jim ukazoval onu zahalenou postavu. Kdo to ví? Snad nejeden z nich ztratil trpělivost a vrátil se k pestré, satyrské frašce na jasném, zdobně nasvíceném jevišti života. Střeštěnec, tak může znít jejich soud o mně a ti, které jsem kdysi stihl svým hněvem, se k ním přidají řkouce, vědomně lže, je to pokrytec bez jakýchkoliv ideálů. V jednom mají pravdu. Šminky a patos jsou mi k smrti protivné. Tyhle náznaky zahaleného jsem vykládal od počátku správně. Větší náznaky a znamení jsem chápal jen zvolna, neboť mi život kladl před oči i jiné obrazy. Vystupoval v úloze tlumočníka mezi mnou a oním zahaleným, neboť jsem nebyl schopen pohřížením do sebe pochopit jeho gesta.
otrávené dědictví lidstva, víra, že člověk se může obohatit jen skrze vědomosti druhých, že je možno se sytit jen minulostí lidstva, ke mně přistoupila. Tlumočník, stojící mezi mnou a Zahaleným, říkal cosi jiného. Mluvil řečí, jež nebyla určena pro mne. Lhal, a abych nepostřehl, že lže, říkal chvílemi pravdu. Až jeden nepochybný popud Zahaleného mě zastavil, jakkoliv si ze mne tlumočník tropil posměšky. Poukazoval jsem stále, jak to jen šlo, na onu postavu za scénou, nedbaje na to, zda mi ten, s kým o něm mluvím, věří, zda se mi vysmívá, zda naslouchá s vírou, zda potlačuje zívání nebo se kouše dortů. Často, ještě i dnes, se mi vetře myšlenka. K čemu to všechno? Ať si úhoři táhnou svou cestou. Ale Zahalený získal nade mnou veškerou moc, jeho vůle byla silnější než má. Po určitou dobu mi zmizel z očí, či spíše řečeno změnil svou podobu. Tehdy mi bylo, jako bych viděl jeho tvář. Trvalo to léta. A můj tlumočník, život, ke mně promlouval v knihách, jež mi podivnými příhodami přihrával do rukou, takže jsem se nezbavil pocitu, že se neviditelný preceptor zmocnil mé výchovy. A pokaždé, když se mi dostala do ruky kniha o Józe, domníval jsem se, teď jsem získal klíč k tajemstvím, po nichž žízním. Bylo mi jasné, jedině jóga, jedinečně hluboký asijský výchovný systém, nikoli filozofické teorie myslitelů a mudrců, vytváří přístup k nadlidství. Knihy takového obsahu mi darovala náhoda, což je inkognito cestující osud, jak je jednou nazval jistý Rus. Také jsem vstoupil v styk s lidmi, kteří zřejmě věděli o Józe více nežli indičtí pisatelé a učenci. Jak jen jsem zaslechl jméno nějakého zasvěceného do mystérií těchto sfér, psali jsem mu, honil jsem ho po světě, jako by vlastnil elixír života. Chopila se mě zvláštní posedlost. Nacházet, nacházet, nacházet. Mohl bych popsat celé svazky tím, co jsem s těmito zasvěcenci prožil. Abych sehnal jistého kapitána Searla z britsko-indické oceanografické společnosti, o němž jsem se doslechl, že je žákem hatajógy, fakírem a zná určité mantry, zaklínací formule, uklidnění tajfunu, rozeslal jsem tucet dopisů po Austrálii, Americe, Anglii, Indii a Číně. Když ale dopisy konečně našly svůj cíl, byl kapitán Searle týden po smrti. Vstoupil jsem do teozofické společnosti. Založil v Praze lóži a obcházel jako řvoucí lev, abych získal další přívržence pro společnost. V úzkém kruhu jsem přednášel o anglických pamfletech a jiném smetí. Jediným trvalým úspěchem, jehož jsem svým úsilím dosáhl, bylo, že jsem se tím vycvičil v překládání téměř z patra, takže dnes mohu předčítat lidem anglickou knihu, jako by byla německy. Annie Besantová se mi odvděčila za mou horlivost a přijala mne do určitých užších kruhů teozofické společnosti, jež mají centrum v indickém Adyaru. Dostával jsem od ní stále další a další instrukce stran jógy. Od tohoto momentu až do mého odchodu, k němuž došlo asi o 3 měsíce později, jsem vedl život na pokraji šílenství. Živil jsem se jako vegetarián, už vůbec jsem nespal. Požíval 2x denně lžíci arabské gumy rozpuštěné v polévce. To mi bylo vřele doporučeno francouzským okultním řádem za účelem probuzení astrálního jasnovidectví. Noc co noc jsem po 8 hodin cvičil ásany
a získá pozice v sedě se skříženýma nohama a přitom zadržoval dech, až jsem zakoušel smrtelný třas. Poté při novoluní jsem vyjížděl v nejhlubší temnotě na kopec zvaný Svatoprokopská sluj, daleko od Prahy, koně přivázal ke stromu, posadil se do ásany a upřeně zíral na jeden bod na obloze až do rozbřesku. Návody k tomu, pokud jsem je nedostal od Anny Besantové, jsem vyčetl z knih indické nebo středověké provenience. A vždy, když hrozilo, že má důvěra bude zklamána, nebo když se mne zmocnili pochyby, poslal mi nějaký antikvář katalog dosud neznámých prací o józe, magii a podobných věcech, jenž mě znovu omámil další nadějí. Jedné noci jsem tak seděl na Vltavském nábřeží. Byla zima a výšťka na můj kopec nebyla pro hluboký sníh možná. Za mnou byla stará mostecká věž s velikými hodinami. Zachumlán do kožichu, přesto však třesa se zimou, jsem tam tak seděl už několik hodin, zíraje na černavé nebe a všemožně se namáhaje dosíci toho, co mi paní Besantová v jednom dopise popsala jako vnitřní zření. Vše marně. Od nejranějšího dětství až do oné doby mi totiž zcela chyběla schopnost jinak dostupná mnoha lidem, totiž vybavit si se zavřenýma očima obraz nebo známý obličej. Tak jsem například nikdy nedokázal říci, zda ten či onen z mých známých má modré, hnědé či šedé oči, tmavé či hnědé vlasy, rovný nebo zahnutý nos, pokud jsem si ho předtím záměrně za tímto účelem neprohlédl. Jinak řečeno, byl jsem zvyklý myslet ve slovech, nikoli v obrazech. A na onu lavičku jsem se posadil s pevným úmyslem nevstat dříve, než se mi podaří získat přístup k vnitřní tváři, s myslí upřenou na vznešený předobraz Gautámy Buddhy, jenž se kdysi posadil pod strom s podobným rozhodnutím. Já jsem to ovšem vydržel zhruba asi 5 hodin, ne celé dny a noci jako on. Najednou na mě začala dotírat myšlenka, kolik je asi hodin. A tehdy, právě v okamžiku, kdy jsem byl vytržen ze svého pohřížení, jsem jasně a zřetelně, a to tak jasně a zřetelně, jak jsem, pokud se pamatuji, nikdy předtím v životě nic zřetelně neviděl, na nebi uzřel jasně se rýsující veliké hodiny. Ručička ukazovala za 12:02. Tak ohromující to bylo, že jsem cítil, jak se mi srdce ne zastavilo, ale začalo být neuvěřitelně pomalu, jako bych je svíral v ruce. Otočil jsem se, pohlédl na věžní hodiny, které jsem měl za zády. Že bych se byl již dříve obrátil a tak získal určitou orientaci, kolik asi je, je zcela vyloučeno, neboť jsem po celých oněch 5 hodin seděl nepohnutě na lavičce, jak je předepsáno při podobných koncentračních cvičeních. Na hodinách bylo přesně tolik, jako bylo ve vizi na nebi, za 12:02. A byl jsem blažený, jen s maličkou obavou. Zůstane to vnitřní oko otevřené, napadlo mě. Začal jsem znovu cvičit. Po určitou dobu zůstalo nebe černé a zavřené, jako bylo dříve. Najednou mě napadlo zkusit, zda se mi podaří znovu přinutit srdce se tak sklidnit a ukáznit, jako tomu bylo předtím při vizi, anebo k tomu pravděpodobně došlo již samo od sebe před onou vizí. Určitě to nebyl jen tak obyčejný nápad, ale spíše napůl vytušený závěr, vyvozený ze smyslu jedné Buddhovy věty, jež na mě dotírala a jakoby přicházela z neviditelných úst zahaleného. Zněla:
Věci vycházejí ze srdce, tam se rodí a s ním jsou spojeny. Tehdy mi ona věta vešla do krve. Není to jen nějaké okřídlené rčení, které přečteme jedním uchem tam a druhým ven. Ne, je to úhelný kámen vší filozofie, poznatek, že vše, co se zde v materiálním kosmu domníváme objektivně vně sebe vnímat, není látkou, ale stavem našeho já. Tato věta tvoří také jemný klíč k pravé magii a nezahrnuje pouze teoretické poznání. Často mi pomohla v životě tehdy, kdy jsem si myslel, že jsem se ztratil jako mocná podaná ruka. Napadla mě i hned, když jsem se později zřítil pádem asi o 300 metrů z Den de Jaman, dopadl na levé rameno, ale přesto jsem se ještě dokázal pootočit, zaujmout jinou polohu a směr, což způsobilo, že jsem skončil nikoli v suti, jak by to jinak nevyhnutelně skončilo, ale ve strži plné měkkého sněhu. Zachránila mě ta věta? To ona mi vnukla v bleskové rychlosti nápad otoč se? Kdo mi to poví? Mně se ale zdá, že tomu tak bylo. Seděl jsem na lavičce a hleděl opět do nebe. Konečně se mi podařilo znovu navodit předchozí klid srdce v hrudi. Rovněž se dostavil účinek. Bylo to, jako by se kolem mne prolomila noční obloha. Jako by se vydělila z atmosféry a ustoupila do nějaké nezměrné hlubiny prostoru. Pozoroval jsem se při tom co nejbedlivěji. A brzy jsem pochopil. To se děje jen proto, abys nastavil rovnoběžně osy zraku. A hned jsem si vzpomněl, že jsem v knihách četl, že somnambulové v extázi mají pohled pořád jakoby upřený do dálky. Netrvalo to dlouho a podařilo se mi nejen jaksi opanovat tlukot svého srdce, sice v nepatrné, ale přece jen postačující míře, ale také směr pohledu očí a hned se stalo něco, co jsem nikdy předtím nezažil. V kruhovém výřezu nebe se utvářely geometrické tvary. Jako první se mi zjevilo znamení In hoc signo vinces, kříž ve velikém latinském H. Pohlížel jsem na to s chladným srdcem, jakoby nezúčastněně, beze stopy domýšlivosti nebo čehokoliv podobného. Konečně také proto, že pro křesťanské extáze jsem měl tehdy pramalé pochopení. Jen jako přihlížející jsem vnímal, že rej mých vizí započal právě touto starou rytířskou pečetí. Potom se připojily další geometrické tvary, některé podobné magickým znakům, jaké se vidí ve středověkých čarodějných knihách. Vše bylo bez barev. Až mnohem později se mi začaly zjevovat obrazy barevné a zářící. Velice často to bývaly řecké sochy, například Palas Athéna. Všechny tyhle obrazy měly společné především jedno. Byly tak ostré, nádherně barevné a jasné, že pozemské věci se ve srovnání s nimi zdály vybledlé a mlhavé. Dá se to těžko pochopit. Občas jsem je mohl vidět ze všech stran současně, jako by vnitřní oko nebylo čočkou, ale spíše kruhem objímajícím vizionářův pohled. Konečně jsem se ve zření natolik vycvičil, že jsem obrazy mohl libovolně vyvolávat, i když jsem nebyl jinak vnějškově v klidu, třeba při nezúčastněném hovoru s někým jiným. Oblíbeným mým cvičením bylo číst v kavárně noviny a přitom se v duchu obírat velikým spleteným klubkem lana a rozmotávat ho, jako by leželo skutečně přede mnou, smyčku po smyčce, až by leželo svinuto do kruhu přede mnou, podobné kotevnímu lanu nějaké lodi.
Je to stav, jemuž přičítám značnou důležitost, neboť se mi jeví, že vnější člověk není zde sám, ale že je ještě cosi hlubšího, co vyvolává obrazy. Ještě dnes nedokážu kouzlit obrazy před svýma očima zcela libovolně. A bylo by také bezcenné, kdybych to dokázal. Ztratilo by to potom pro mne svůj pravý účel, jímž je sdělení. A potom by ke mně promlouvalo už jen běžné vědomí o tom, co stejně jinak už vím. Schopnost vnitřního vidění, již jsem nabyl, nebo již se mi otevřela oné zimní noci, byla mimochodem prvním osudovým krokem, který mě učinil z obchodníka spisovatelem. Má fantazie se zpředmětnila. Předtím jsem myslel pouze v pojmech, od té doby jsem uměl myslet i v obrazech. V obrazech, jež jsem zřel, jako by byly tělesné. Ne, tisíckrát tělesnější a skutečnější, než jakákoliv tělesná věc byly. Vize se v ústech lidí staly frází. Málo kdo je zažil, ale všichni přesně vědí, jak taková vize vypadá. Je mlhavá, zahalená, tak všichni tlachají. I já jsem tak žvanil, dokud byly mé oči ještě slepé. Jako básníka slaví toho, kdo oplývá přirozenou pozorovací schopností a prostřednictvím inkoustu ji dokáže převést na papír. Je ubohým fotografem, ničím více. S uměním to podle mě nemá nic společného. Možná s divadlem. Na malířství mají vize snad největší vliv, pokud se ovšem nezmocní jen oka a vnitřního pocitu, ale také ruky, takže bude schopna obraz reprodukovat. Znám spoustu malířů a skoro všem jsem se snažil vysvětlit, že by nepotřebovali vůbec model, kdyby jen věděli, jak otevřít vnitřní oko. Naslouchali mi nechápavě. Žádný z nich neskusil, co jsem jim radil. Raději kopírovali přírodu, posedlí hloupou poučkou. Příroda, tedy vnější příroda, je učitelkou umění. Poté, co jsem po zážitku na kamenné lavičce napsal dlouhý dopis paní Besantové, nadlouho se odmlčela. Potom jsem dostal odpověď: roztrhněte závoj. Vůbec jsem nerozuměl tomu, co píše. Opětovně a opětovně jsem se dotazoval. Z rozpačitých frází, které mi posílala, aspoň mně se tak jevily, jsem usoudil, že paní Besantová nemá žádné ponětí o tom, co si se mnou dále počít. Zvláštní zážitek společně s dalšími vizemi, jež jsem měl, nakonec přetrhl pouto, jež mě vázalo k teosofické společnosti. Dále jsem se zdokonaloval v józe, nasměrován nakonec do sféry, které se v Indii říká Bhakti yoga. Yoga, kterou praktikujeme prostřednictvím hledání Boha, vnitřním zanícením, náboženským vytržením. Můj zahalený, nebo snad ho mám nazývat šťastným osudem, mě strážil, abych se v extázích nezmařil a neroztříštil jako mnoho nešťastníků, nebo snad šťastných, pokud došli cíle, kterým se rozdvojilo vědomí, dostávali stigmata, nebo zřeli světlo, jako růzbruk, a v něm zanikli v domnění, že nalezli předmětně Boha jako objekt, ale zapomínajíce, že jediný Bůh, o němž stále mluví, může být vždy pouze podstatou a subjektem. Připadali mi jako matky, které v sobě nosí dítě a zemřou při porodu. Kdo ví, zda se občas nenarodí do neviditelného světa příčin také nějaké podvržené děti a ty pak vyrostou v molochy a usilují zvenčí vpašovat do lidských mozků jed, který nazýváme duchovní epidemií. Jednou takovou je třeba bolševismus nebo dětské výmysly.
Předtím, než někoho přijali do vnitřního kruhu teozofické společnosti, dostalo se každému, mně také, důrazného varování. Kdo nevytrvá až do konce, vystavuje se neslýchaným hrozbám v duchovní oblasti. Když jsem paní Besantové oznámil, že ze společnosti vystupuji, krátce mi odvětila: vím, mnozí jsou Márovi hadi. Mára, to je indický výraz pro pokušitele. Krátce ještě naznačím, co bylo tím hlavním, co mě přimělo vystoupit z teozofické společnosti. Vlastním smyslem tříměsíční zkušební lhůty, jež předchází přijetí do vnitřního kruhu, je najít svého učitele. Mít učitele je totiž základní podmínkou na cestě jógy i magie zcela nezbytnou. Jež to jsem předpokládal, že prostřednictvím obrazů, jež se mi zjevovaly, získám náznak nebo návod, jak sehnat vůdce, neustále jsem se snažil vykřesávat ze svého nitra stále nové a nové vize. Sklidněním srdečního pulzu a rovnoběžným nastavením očních paprsků, jak jsem již uvedl. Jednou v noci, opět asi okolo druhé, jsem seděl ve svém mládeneckém pokoji v Padmásaně, to je známá indická pozice, a cvičil pránajámu podle pravidla Hansa, jež spočívá v tom, že se rytmicky střídá vdechování a vydechování pravou a levou nosní dírkou. Výsledkem takového cvičení bývá zvláštní otupělost v hlavě. Tehdy jsem ještě nevěděl, naštěstí, že tajným účelem cvičení Hansa pránajány je navodit jistý autohypnotický stav. Pověděl mi to mladý bráhman, jehož jsem poznal až roku 1914. S tou omámeností jsem instinktivně bojoval. Kdybych tak nebyl učinil, bylo by ze mě dnes asi nějaké nešťastné médium, nebo bych se byl přivodil rozdvojení mysli, možná v náboženské blouznivosti. Ale já jsem se držel cenného poznání, jež je vpravdě klenotem buddhismu. Vždy buď vědomým. Taky jsem nepohnutě seděl, hledě nezúčastněně na velký černý kruh na zdi, jejž jsem si tam nastálo zavěsil za účelem cvičení. Najednou tenhle papírový kruh zesvětlal. Bylo to, jako by se před něj předsunul nějaký zářivý disk. Byl jsem zcela bdělý a střízlivého rozumu. Potom se mi zjevila bíle oděná postava dospělého muže v životní velikosti, avšak bez hlavy. Už tehdy jsem měl načteny stohy okultistické literatury a protože mám kromě toho vlastně už od mládí vynikající paměť, hned jsem si vzpomněl na určité místo z těchto spisů, kde se výslovně praví: zjevení bezhlavých bytostí podobných lidem znamenají pro zřícího bezprostřední ohrožení. Přepadl mě stísněný pocit a dále jsem zíral na ozářený kruh. Tázal jsem se sám sebe, proč se mi tak děje. Nepožívám přece žádné jedy jako morfinista, kterému se před jeho koncem zjevuje člověk s uťatou hlavou. Mezitím se na šířku prstu od jeho trupu utvořil obličej v turbanu, jehož rysy jsem brzy rozeznal. Byl to tak stařecký obličej, že by ho těžko s čímkoliv srovnal. Vize chvíli přetrvávala, pak se škubnutím zmizela. Skoro celý den zůstával v mé mysli dojem, který se tak zaryl do mého vědomí, že to nemohu jen tak nechat být jako své předchozí vize. Byl to nanejvýš nepříjemný pocit, jenž polevil až následující noci, kdy jsem se na lidu prázdné ulici po cestě domů ze schůzky mnou založené lóže teozofické společnosti vzdal dalších meditačních cvičení i hledání guru, učitele. Opět jsem sklidnil srdce a tu,
Přestože byla ulice dobře osvětlená lucernami a kráčeli jsem svou cestou poměrně rychle, několik metrů ode mne vystřelil z nebe nazelenalý světelný paprsek a na místě, kde dopadl na zem, se rozštěpil do tří směrů, takže nabyl tvaru trojité kotvy. Zastavil jsem se a chladně a s klidem pozoroval ten jev. Ani na okamžik jsem nemyslel, že by to mohlo být něco jiného než vidění. I zde se osvědčil můj bytostný odpor k jakýmkoliv vizím, které by mne vyváděly z míry. Pevně jsem držel své srdce, takřka násilím, neboť jsem cítil, že zjevení světelného paprsku má tendenci působit na mě silněji než při předchozích vizích. Dobře si dokáži představit, že člověk, jenž je na tomto poli zcela bez zkušeností a zažije něco takového, může propadnout bludu, že se mu dostalo božského zjevení a ihned se vrhne po hlavě bez pomoci a záchranného pásu do bezbřehého oceánu teistických blouznivých představ. Chtěl bych zde výslovně prohlásit, že podle mého soukromého názoru vše, ale úplně vše, co souvisí s teismem, je bludičkou. Nechci tím zpochybňovat ničí zbožnou víru, ani jí otřásat. Již jsem přece dříve řekl, že jsem nikdy nevěřil na věčné zatracení těch, kteří se s materialistickou vírou potácejí životem v netečnosti vůči všemu okultnímu. A také jsem dalek soudit, že horliví, teisticky smýšlející budou vyvrženi z úst života. Kdybych měl složit vyznání víry, stálo by v něm asi nejspíše něco takového. Kdo je oním Jákobem ze Starého zákona, jenž po celou noc zápolil s andělem Božím, dokud ho nepřemohl? Odpověď: ten, kdo nekráčí mučednickou cestou teistické víry. Ramakrišna, poslední z indických proroků, jeho význam vynášel už anglický učenec Max Müller v Londýně. Ramakrišna, bhakti yogín Khat Exochén, jednou řekl: dlouho slouží člověk svému bohu, řídí se tím, co mu říká, vše, co dělá, činí jen pro něj a k jeho slávě, je před ním jako jeho otrok. Ale pak jednoho dne předá Bůh věrnému služebníku veškerou moc a posadí ho na svůj vlastní trůn. A to řekl pro ony, kterých nebude mnoho, kteří jdou cestou bhakti nebo po ní touží. Jak tedy přede mnou ono světlo prodlévalo, zeptali jsem se sám sebe, co to má znamenat, co mi tím má být řečeno. Abych se tím pohledem povznášel, což by možná udělal zbožný člověk, mě vůbec nenapadlo. A hned mi v odpověď přišla myšlenka, myšlenkou to nazývám, poněvadž to neumím nazvat jinak. Bylo to ovšem spíše, jako bych slyšel nějaký hlas, jenž mě poučoval: kotva znamená tolik, co vydržet či doufat. Její tři hroty znamenají tři dny. A po třech dnech se stalo něco tak zvláštního, že se sotva odvažuji to zde napsat. Bojím se totiž, že lidé budou soudit, že píši nepravdu a trupím si šprýmy ze všech, kteří čtou, co píši. Mám se zapřísahat, že tomu tak není? Zda mi lidé uvěří, či ne, je to nakonec jedno. Třetího dne po oné noci jsem časně ráno šel do svého obchodu, do jedné pražské směnárny. Sluha právě zametl obchod. Kromě něj nedorazil ještě nikdo z personálu. Trochu jsem se podivil, že i v tak časnou hodinu sedí v čekárně jeden pán a otázal jsem se ho, co si přeje. Byl to dobře oblečený pán prostředního věku s brýlemi a šilhavým pohledem. Na mou otázku zamumlal pár nesrozumitelných slov.
Pak se ale vzchopil a oslovil mě s poněkud křečovitou odhodlaností. Já od vás nic nechci, ale myslím si, že vy chcete něco ode mne. Hned mě napadlo, čekej 3 dny. Věta, jež mi vytanula při pohledu na kotvu. Z následujícího rychlého a nepřerušovaného rozhovoru bez jakýchkoliv mezer nebo váhání vyplynulo. Jmenoval se O.K., byl po dlouhá léta profesorem či učitelem chemie v Japonsku, delší dobu žil v Drážďanech a údajně je spiritistou. Ale ne spiritistou v běžném přízemním smyslu, spíše zbožným, to je bhakti-jogínem na křesťanský způsob. Od dětství mu byl svěřen dar automatického psaní, avšak jeho rukou se neprojevovali duchové, ale sám Ježíš Kristus. Trpělivě jsem mu naslouchal a rychle zjistil, že tentokrát nemám co dočinění s podvodníkem, jak tomu často bývá v podobných případech, ale při nejhorším s náboženským blouznivcem. Chci prohlásit, že už tehdy, přes své mládí, jsem byl obdařen neobvykle pronikavým odhadem na lidi a schopností přesně odlišovat pravdu od lži. Nakonec to není nic divného. Kdo se tak mladý jako já dá na cestu bankéře, brzy dokáže číst v lidských srdcích jako v rozevřené knize. Vyzval jsem profesora K., aby se mnou šel do mého bytu, poněvadž se mi směnárna nezdála tím pravým místem k rozebírání otázek jako okultismus, jóga či prorocký dar. Když jsme tam dorazili, vyprávěl mi profesor K., právě před 3 dny, hodina přesně souhlasila s mým viděním, se v noci jako obvykle zabýval automatickým psaním, když tu se mu zarazila ruka a zdráhala se dokončit načatou větu. Místo toho napsal novou větu s obsahem jeď do Prahy za bankéřem jménem M., totiž za mnou, abys k němu stihl dorazit brzy ráno 3. dne. K. se zapřísahal, že mé jméno nikdy předtím neslyšel. Nastař Bůh se rozjel do Prahy a vyhledal mne. Na můj dotaz, co mi má sdělit, řekl, že to sice neví, ale že má pocit, že jsem ve velikém nebezpečí a že mě má zachránit. Domníval se, že jsem padl do rukou asijských ďáblů. Do té doby jsem mu ani slůvkem nenaznačil, že se zabývám jógou. Strávil jsem s K. celý den a naslouchal jeho prazvláštním, skoro bych řekl zaníceným proslovům, jaké ke mně měl. Pravil, že je jen jedna cesta, kterou může normální, běžný člověk dojít duchovního naplnění, a tou je cesta zjevení, kterého se mu dostane, pokud bude sledovat určité zbožné apokryfní křesťanské nauky, které se nejpřiléhavěji označují jako rozekruciánské, které ovšem neznají ani protestanti, ani katolíci. Taková naučení mi poskytl. Poněvadž se vyznačoval ohromnými vědomostmi a mohl být označen za učence v tom nejlepším smyslu slova, pozvolna si mne, mnohem mladšího než on, a ne tak sebevědomého, jak bych asi měl být, podmanilo jeho kouzlo. Dnes se tomu nedivím. Každý člověk, jenž byl od dětství vychováván jako křesťan, má teismus v krvi. U lidí, kteří se během pozdějšího života chopí duchovních příležitostí, nastoupí na místo teismu něco, co vypadá jako ateismus. Jen si myslím, že takový ateismus je sotva pravý, spíše je otřeseným teismem. Jak K. o tom stále mluvil, probudil se ve mně dávný teismus dětských let, a to natolik, že vize člověka s uťatou hlavou mi najednou dávala smysl. Připomínalo mi cosi podobného, v menší míře, jako byl Pavlův zážitek před Damaškem. K. mi vyjmenoval celou řadu knih, jež by pro mne byly obzvláště prospěšné. Byly to především spisy jistého Jakoba Lorbera.
Hned jsem si je sehnal a svědomitě všechny přečetl. Nevím, zda by kdy bylo někomu hůř než mě při jejich čtení. S vytrvalostí, kterou už dnes nechápu, jsem si nalhával, že to, co tam stojí napsáno slazenou růžovou vodou, je stělesněním spásy. A kdyby setkání s profesorem K. pro mě neskončilo ničím jiným než odkazem na blaženého Jakoba Lorbera, bylo by to dopadlo ještě přijatelně. Sice bych už nikdy nepochopil význam zjevení muže bez hlavy, ale ušetřilo by mi to dlouhou, trnitou cestu. Trnitou cestu celých následujících 13 let. Skončilo to totiž takhle. Odpoledne nastupoval K. do zpátečního vlaku do Drážďan, ale tu se najednou otočil a řekl: počkat, právě mě napadlo, že jsem vám neřekl jednu věc, a to tu nejdůležitější. Ve Vídni žije člověk XY. On sám, spolu se spoustou bývalých teozofů, Němců i Angličanů, dokonce i s jedním indickým bráhmanem jménem Babáží, jsou pravými rozenkruciánskými žáky učitele, jenž je, podobně jako kdysi slavný Jakob Böhme, obyčejný řemeslník. Žije kdesi v Hesensku a zná tu pravou jógu a učí ji podle toho, jak je skryta v Novém zákoně. Hned se mi v hlavě rozbřesklo. Ten jistý XY ve Vídni byl již poměrně dlouho mým přítelem. Také jsem znal jistého doktora France Hartmana, i toho zmiňoval K. v souvislosti s XY, jenž, nakolik mi bylo známo, nebo spíše nakolik jsem to věřil teozofům, náležel k největším zasvěcencům jógy. Jestliže on, XY a ještě další, které zde nechci jmenovat, byli žáky významných rozenkruciánů, to jsem tedy podle proroctví vnitřních kruhů teozofické společnosti našel konečně svého guru. Ihned jsem se rozjel do Vídně a navštívil přítele XY. Hostem jsem byl u jistého G.R.S. Mída, což byl, jak jsem věděl, sekretář teozofické společnosti v Adyaru v Indii. Znamením ruky mi ukázal, že je rovněž členem východní školy vnitřního kruhu. Řekl jsem mu, že jsem měl nedávno určitý zážitek a tázal se, zda mohu hovořit otevřeně v přítomnosti XY. Mead přikývl. Nejdříve jsem vyprávěl o zjevení muže bez hlavy. Najednou se Mead otázal, zda neměl ten člověk na sobě od ramene ke kyčlím bílý bráhmanský provazec. Přisvědčil jsem. A nevšiml jsem si na provaze nějakého uzlu? Zavřel jsem oči, vyvolal si znovu onen obraz a hned uviděl uzel i způsob, jak byl zavázán. Mead se zvedl, dotkl se čela a řekl: "He was the master." Podíval jsem se kradmo po XY. Zdálo se mi, jako by potlačoval jízlivý smích. Jak jsem pak ale líčil svůj zážitek s profesorem K., byl XY čím dál vážnější. A když jsem se zmínil o posledních slovech profesora K., jež se týkala rozenkruciánského učitele, rychle si dal prst na ústa, abych mlčel. Načatou větu jsem dokončil nic neříkajícími frázemi. Později si mě vzal XY stranou a povyprávěl mi takové věci o teozofické společnosti, že mi z toho vstávaly vlasy na hlavě. Věřil jsem jim. Vyhýbavé odpovědi, jaké mi paní Besantová posílala na mé písemné otázky ohledně jógy, ten příšerný kýč, jaký v teozofické společnosti občas vznikal, i jiné věci mě posilovaly v mínění, že vše, co mi M sděluje, je pravda. K tomu ještě přistoupilo, že jsem nedlouho předtím obdržel dopis od Williama Judge z New Yorku. Judge měl být přímým zasvěcencem takzvaného tibetského mahátmy. V němž stálo zhruba toto.
Mistři v žádném případě neuznávají paní Besantovou za předsedkyni společnosti a jeho naopak výslovně zmocňují sdělit to přívržencům východní školy. Vše, čemu jsem doposud věřil, se pode mnou hroutilo. Celou noc jsem strávil koncentračními cvičeními, neobjevil se však žádný obraz, aby mi poskytl nějaký náznak. Zdálo se, že zahalený ode mne odtahuje ruku. Profesor K. mě naočkoval, nákaza se šířila. Příštího dne jsem řekl svému příteli XY, že jsem připraven uznat vedení Rosenkruciánovo. Jeho jméno jsem znal. Poté, co přítel vyslechl se zájmem má slova, ukázal mi telegram, jejž obdržel chvíli předtím. Stálo v něm asi toto. Guru mě přijal již před několika dny. Datum se shodovalo se dnem, kdy jsem měl vizi kotvy. XY mne ujistil, že ten jistý Rosenkrucián je jasnovidec, jemuž není odepřeno zřít duchovní svět a někde ani fyzické věci, a že se na to mohu plně spolehnout, že o ním novým žákem jsem míněn já a nikdo jiný. Pln radosti jsem napsal Anny Besantové, že jsem podle proroctví daného mi na začátku nalezl toho, který se tajně označuje slovem guru. A na to bezprostředně následovala odpověď, jak jsem již předepsal, mnoho je márových hadů. Hned mě napadl muž bez hlavy. Kdo je tím podezřelým člověkem bez hlavy? Tázali jsem se. To je symbol, co jiného, ale co mi ten symbol chce říci? Jistě zvěstovat neštěstí, to jsem jasně cítil. Ale k čemu je taková zpráva, neukáže-li se také cesta, jak nebezpečí uniknout? Před čím mě to chtěl skrytý hybatel mého osudu varovat, když mi před oči postavil bráhmana bez hlavy? Opakovaně jsem si tu otázku kladl. A odpověď ne a ne najít. Byla tím mužem bez hlavy východní škola? Měl jí být nově nalezený rosenkruciánský učitel? Zmítal jsem se v nejistotě. A na trnité cestě po 13 následujících let jsem si tu otázku kladl znova a znova. A to bez odpovědi, alespoň bez takové odpovědi, jakou bych si byl přál, tedy jasné, zřetelné a nedvojznačné. Dostával jsem odpovědi, ale byly to pídické odpovědi, jednou říkali to, po druhé zas ono. Teprve nyní, kdy mezi mnou a onou událostí leží už tolik let, vím přesně, co obraz muže s uťatou hlavou měl znamenat. Kdo přemýšlí, snáze se dostane ze slepé uličky. Až se to stydím vyslovit, a to z důvodu, jež každý, kdo četl pozorně to, co jsem napsal, uhodne. O několik týdnů později jsem jel do Hesenska, tam, kde bydlel onen Rosenkrucián. Býval kdysi tkalcovským tovarišem, neuměl číst ani psát, a měl neobyčejné zkušenosti v oblasti spiritismu. Nazýval je průpravou k pravému vědění, jež pochází jedině ze srdce, když promluví. A takovou řeč srdce nazýval vnitřním slovem. Probouzí se čas od času a propůjčuje ho milost v křesťanském smyslu. Tuto cestu předával svým četným studentům, dávaje jim přemílat věty, jež obdržel pro každého, jak říkal, svým vnitřním hlasem. Takovým vnitřním přemýláním se budí vlastní srdce a nabývá schopnosti mluvit, čímž dochází i k jisté proměně těla, až nakonec, na konci cesty, přebývá v žáku nesmrtelné, oslavené tělo Kristovo a s ním i věčný život. Podle jeho názoru bylo nutno začínat u těla. Zbožnost v církevním smyslu toho slova pro něj znamenala málo.
pokud díky ní nedochází ke zmíněnému přetvoření těla. I kdybych se od toho člověka nebyl naučil ničemu více, než tomu, že do proměny člověka skrze jógu je třeba zahrnout i tělo, už za toto poznání jsem mu po celý život zavázán vděčností. Takové proměny těla totiž, jak říkal, naprosto nelze dosáhnout vlastním rozumovým poznáním a úsilím. A měl pravdu i v tomhle. Musí přijít něco z hůry, co způsobí změnu. Tak to vyjádřil. Tímto z hůry myslel přirozeně Ježíše Krista, vzkříšeného Krista, jenž překonal smrt a je s námi každý den, ne ukřižovaného. Neboť kdo má před očima neustále ukřižovaného, jako to dělají katoličtí mniši a především jezuité, nikoli živoucího vzkříšeného, tomu budou zlámány údy, neboli zůstane viset na kříži. S oblibou zde uváděl Kateřinu Emerichovou, známou nositelku stigmat. Jeho učení o proměně těla bylo neuvěřitelně hluboké a neobyčejné, připomínalo mi občas gnostiky a jejich výroky. Říkával, křest, mytí nohou, poslední večeře i ukřižování, to vše musí v přesném pořadí, jak je to zachyceno v evangeliích, proběhnout v našem těle, musíme to zažít, jinak nám zůstane jen teorie a vše, co jsme slyšeli nebo přečetli, bude mít cenu jen jako křesťanská výchova. Z jeho 54 žáků jsem mnohé poznal a ani jediného z nich, snad s výjimkou jediné starší dámy, nemohu označit nálepkou pánvíčkář. Byli to většinou elegantní a vybraní lidé, až na pár prostých řemeslníků. Po askezi nebo něčem podobném nebylo mezi nimi stopy, u učitele ani u žáků. Tím zvláštnější bylo, že skoro všichni časem na sobě zakusili ony procesy, které jak jsme nazývali obecně svého vůdce, považoval za tak důležité. A nejen ve vizích nebo povětšinou ve snu, ale často přímo v těle. Ale přesto žádný z nich nevěděl dopředu, co se mu zjeví. Navíc bylo přísně zakázáno sdělovat druhému, co kdo právě prožívá, aby se vyloučila autosugestce. Jeden z uvedených procesů zde popíšu. Spočíval v tom, že se na kůži objevila písmena. Vědecká medicína to nazývá dermografií a řadí tento fenomén k hysterii. Přirozeně, aniž by měla ponětí, co hysterie vlastně je. Každé písmeno mělo totiž určitý význam a označovalo vývojový stupeň, na němž se dotyčný nalézá. Laik může nyní snadno dospět k povrchnímu závěru, že zde šlo o bezcenné náboženské blouznění nebo něco podobného. Avšak takový názor by byl velice nesprávný. Právě naopak mohu potvrdit, že metoda onoho učitele probouzela k vnitřnímu životu, o jehož bohatosti a významu si ten, kdo něco podobného sám nezažil, jen stěží učiní úsudek. A do onoho mého životního období spadá také proměna mé krve, jež mě přiměla stát se spisovatelem. Nehledě k ostatním proměnám, které zde nemohu rozvádět. První uvolnění mého nitra přinesl již dříve vylíčený zážitek otevření zraku na Vltavském břehu v Praze. K tomu, jak silně takové přemýlání věd působí na člověka a jak zásadně může měnit jeho charakter, zde uveďme příklad. Jednoho dne přišli k učiteli doktor Franz Hartmann, jenž měl svou úlohu také v dějinách teozofické společnosti a byl stejně jako já jeho žákem, a prosil ho, aby přijal mladíka, jenž k tomu měl neobyčejné předpoklady.
Už po léta žil asketicky v nejpřísnějším odříkání a v odvrácení od světa jako nějaký světec. Učitel se na chvilku zamyslel, zjevně naslouchal vnitřnímu hlasu a potom bezpečně prohlásil ve svém švábském dialektu: "Mýlíš se, Franci, ten člověk není opravdovej, jen si to o sobě myslí." Doktor Hartmann ho ujistil, že mladíka dobře zná. Není pravda, že by nebyl opravdový. "Tak mu dám úkol, abys viděl, jak je to s jeho nitrem," zněla odpověď. Za půl roku potkal Hartmann mladíka ve velkoměstě jako elegantního dandyho. S velkým údivem se ho otázal, co se to přihodilo. "Ale víte, to cvičení od toho hesenského blázna jsem provozoval jen pár dní a rozsvítilo se mi. Hned jsem hodil přes palubu všechno to mystické harabultí," prohlásil mladík se zářivým úsměvem. O pár měsíců později zemřel na syfilis. "No vidíš, Nýčko se ukázal," mínil je v zamyšlení, když mu Hartmann vyprávěl o tom případě. "Škoda, nemohl jsem mu pomoct." Z mnohých žáků, jež náš učitel měl, jen na dvou se neprojevily takřka žádné procesy. Jedním z nich byl můj přítel L a druhým já. L již zemřel odevzdaně jako světec ve vysokém věku. Proč právě on, jenž byl věřící křesťan, neprožil nic takového, byť ho mistr označoval za svého milovaného žáka, mi zůstalo hádankou. U mě je to do jisté míry pochopitelné, neboť jsem se nikdy nestal ze Šavla Pavlem, ačkoliv jsem se šíleně snažil vžít se do názoru pana J. 13 let jsem den co den, aniž bych jediný den vynechal, cvičil mantry. Často jsem kvůli tomu musel odkládat i důležité činnosti, jež ode mne vyžadoval vnější svět. A nic se nestalo. Vždy, když jsem si stěžoval na své soužení, se učitel na mě dlouze a vážně zadíval a řekl: "Musíš být trpělivej." Jediné, co jsem prožil, byly zvláštní, hlodavé bolesti na dlaních rukou i nohou, lehký náznak stigmat. Jiní je měli mnohem výraznější, u některých se projevily v podobě rudých, okrouhlých skvrn. Učitel jim říkal bolesti ukřižování a byly pro něj známkou proměny v krvi. Extáze neměl z žáků nikdo. Kdyby tomu tak bylo, byl by proti tomu učitel ostře vystoupil, neboť hlavním zde bylo učení, jež má zostřovat každodenní vědomí, a nikoli ho štěpit nebo oslabovat. A toto setrvávání v těle oproti vycházení ze sebe, jak mu učila například stará řecká mystéria, znamenalo široký, hodnotný základ pro cestu pravé jógy, vhodnější než cokoliv jiného, co do mého nitra vložil onen učitel jako drahocenný klenot. Existuje totiž jistá metoda ještě za života opouštět tělo. Tento výraz je u některých okultistů zcela běžný, jiní ovšem považují tento postup za těžkopádný a funguje jako metoda zasvěcení. Ve skutečnosti je ovšem nejhorší myslitelnou schizofrenií. Dříve nebo později vede k silné mediumitě, k nevyléčitelnému rozštěpení vědomí. I staří Řekové byli, jakkoliv to může znít podivně, při svých mystériích oběťmi určité choroby, výjimaje ovšem ty, kteří dokázali překlenout propast výkřiku: "Můj Bože, proč jsi mne opustil?" Vrcholem učení onoho prostého hesenského učitele bylo: "Lidská duše nežije v těle proto, aby ho opustila, jako opouští zvolenou cestu ten, kdo se dostal do slepé uličky, nýbrž má materii proměnit." Jeho zážitky se v mnohém podobaly zážitkům Jakoba Böhmeho, jehož dnes všichni vzdělanci pokládají za podivuhodného člověka.
v leckterém ohledu Böhmeho jako jasnovidec dokonce převyšoval. Ovšem nebetyčně ho převyšoval oním poznáním, že útěk od světa je nesprávný, ať se jeví jakkoliv vznešeným. Namítnete mi možná stran těch, kdo se zajímají o mystiku, ti ostatní asi nepotlačí obvyklý úšklebek, všichni mystici, jaké jen historie zná, i Gautama Buddha, kázali a učili pryč od světa. Buddha svět například nazýval hořícím domem, z nějž pravda, rozum i praktický smysl velí co nejrychleji utéci. To vím, ale vše ve mně volá chyba, chyba, chyba. V tomto učení sice spočívá určitá pravda, ale ta se dá a podle mého přesvědčení také musí vykládat zcela jinak, alespoň pro dnešního člověka. Cítím se v tomto svoboden smýšlet jinak než vznešené příklady z minulosti. Pokud minulost chápeme jako dogma, stává se vždy jedem. Zmínil jsem se, že spolu s přítelem L jsme byli mezi žáky hesenského učitele jediní, kdo neprožili proměnu těla tak, jak to odpovídalo úmyslu našeho učitele a tehdy i úmyslu našemu. Jeho chlácholení, abych jen počkal, mě po 13 let trápilo nadějí. Později, po jeho smrti, jenž mimochodem vyvrátila proroctví jeho i jeho žáků, mi jednoho dne El sdělil, učitel se mu svěřil, že moje nepoddajnost již nebylo možno rozstavit žárem cvičení, pramení z toho, že ve svém nejhlubším nitru osiluji o jiné mety a prahnu po jiných cílech, nežli jsou ony křesťanské, o kterých učí a káže on. Svůj úkol viděl v tom přivést mě na správnou cestu. Když mi to přítel řekl, byl jsem zcela ohromen. Nikdy jsem přece ani náznakem neprozradil, jak mi vždy bylo cizí a vzdálené nejen církevní křesťanství, ale i toto rozenkruciánsko-gnostické křesťanství našeho učitele, když jsem sám sebe zkoumal ve chvílích největší otevřenosti. Semickou pověrou, kdysi nazval křesťanství Schopenhauer, když vyslovil své uznání knize Upanishad, obsah moudrost védských Upanishad. Schopenhauerova slova na mě působila již mládí, když jsem je četl jako oživující světlo. Tím, že to říkám, nechci přirozeně křesťanství nijak snižovat, naopak jsem přesvědčen, že se světem by bylo mnohem lépe, kdyby bylo více křesťanů, opravdových. Chtěl bych ale vyznat, že i přes horlivou snahu se mi nikdy nepodařilo učinit křesťanskou víru něčím, co je mi vlastní, jakkoliv jsem k tomu byl od dětství vychováván. Pro vlažné může být něco takového jen dětskou hrou. Já jsem označil těch 13 let, po která jsem byl žákem onoho učitele, za trnitou cestu. V skutku taková byla, a to nejen duchovně, ale i fyzicky. Jistě to může znít podivně, když řeknu, že cvičení, a to nejen ona popsaná, ale veškerá cvičení jógy, ať již jsou správná nebo chybná, neproměňují jen krev, ale s ní nutně i vnější osud. Přirozeně, řekne osvícenec, když člověk po 8 hodin denně v sobě přemílá určité věty místo, aby přiložil ruku k dílu, jen do toho zanedbává výhodné nabídky, promeškává příležitosti a tak dále jako úplný blázen, jenž tady sepisuje nějaké nesmysly a připadá mu to náramně důvtipné. Jistě, čas strávený s jógou sebou nese i tyto následky, ale ani ten, kdo žije jen navenek, neovládá přece náhodu. Což lidstvo skutečně stvořilo něco trvalého? To by museli odedávna dodnes přetrvávat ohromné relikty. Vnější člověk si o tom pomyslí, no tehdy lidé ještě běhali po čtyřech,
Atlantida zanikla i s její kulturou, Egypt byl zničen, Ninive rozbořeno, i naše výtvory nám budou vyrvány. Materialistický světový názor dospěl v posledních desetiletích ke svému konci, tak se dnes obecně soudí. Ale hloupost naopak ještě se upevnil. Odepsán je pouze teoreticky. A i to jen u těch nemnoha, kdo sledují posuny v teorii poznání nebo na ní pracují. Ostatní zůstali stejně zabednění jako předtím. Mluvíme-li s laikem o tom, že smysly klamou a že to, co jimi vnímáme, vůbec neodpovídá skutečnosti, a to je poznatek, který není zrovna nejmladší, doslechneme se, že je to směšné, a to tvrdí dokonce i lidé, kteří jsou na takové kulturní úrovni, že už ani rybu nejedí dvěma noži. Kdyby tomu tak bylo, svět by se nikdy nedal vyfotografovat. A co zaráží ještě více, i ti učenci, badatelé a filozofové, kteří sami zastávají stanovisko, že svět, jak je námi vnímán, je pouze jev a vše pojímají relativně, se vzpínají jako jankovitý kůň, zeptáme-li se jich. Je-li tomu tak, proč nepřipustíte možnost určitých spiritistických jevů, při kterých se něco děje, například se materializují lidské a zvířecí postavy, proniká se hmotou nebo dochází k přenosům na vzdálená místa? Pomocí hypotézy, jistě správné, již jste, pánové, vytvořili a dokonce dokázali, by se přece takové jevy vysvětlili neobyčejně snadno. Proč tak tvrdohlavě trvat na jejich nemožnosti? Vždyť jste přece sami dokázali, že to, co se nestává každý den, nemusí proto být navždy nemožné. A navíc, proč by za jistých okolností neměl nějaký jev ustoupit jiné halucinaci? Profesor Wilhelm Ostwald, jeden z předních učenců materialistické školy, předložil vysvětlení, co to vlastně je pohyb, jež se jako žádné jiné hodí k vysvětlení spiritistických a magických jevů. Jak je potom člověk ohromen, když slyší, co Ostwald říká o nemožnosti okultních jevů? Pokud se tak chovají hvězdy naší vědy, jak se potom divit, že se každý hňup směje, když se mluví o hodnotě filozofie? Materialistický světový názor se podle toho, co nás učí zkušenost, nikdy nepodaří jednou a provždy porazit v teorii. Úhoři se tak lehce od své cesty odvrátit nedají. Musí k tomu dojít jiným způsobem. Prostředkem, jenž by posloužil takovému účelu, by mohla být praktická aplikace jogové nauky. Před určitou dobou to vypadalo, jako by to měl být spiritismus, který učiní průlom, potom se však různým taškářům podařilo zdiskreditovat ho natolik, že zákony, které nabízejí klíč k duchovním hodnotám, zůstaly skryté. A i kdybychom připustili, že se spiritistické jevy probojují do obecného povědomí, zůstala by ještě otázka, zdali tím spíše nebude triumfovat materialismus, jenž bude tvrdit, že objevil novou, jemnější podobu přírodní hmoty. Vždyť materialismus nezasáhl ani objev toho, jak se dá z brambor vyrobit alkohol, tedy jak z hrubé hmoty připravit jemnou prchavou. Teprve až se podaří podat důkaz, že myšlenky působící navenek mohou být schopné zapříčinit proměny látky, bude učiněn první cenný krok. Ale poslední překážka tím překonána nebude, neboť věda jistě řekne, a možná dokonce své tvrzení prokáže, že myšlenky patří, byť to tak nevypadá, do sféry fyzikální, chemické, nebo pro mne za mne do oblasti elektrických jevů. Čistě duchovní názor zvítězí až tehdy,
Až člověk bude moci potvrdit sobě i jiným, že hmota vůbec neexistuje, ale že je, jak tomu učí Vedanta a ostatní podobné systémy různých nauk, pouze mámením smyslů, ideou zdánlivě zpředmětněnou. K takovému nezvyklatelnému přesvědčení je možno dojít pouze cestou jógy.